Za dobu mnohaletého úspěšného trvání nesou veletrhy Tech Agro, Animal Vetex a Silva Regina známku prestižní akce s vysokým odborným kreditem. K této tradiční triádě veletrhů se letos připojil nový veletrh Biomasa. Mezinárodní veletrhy představují největší a nejvýznamnější událost svého druhu v Evropě. Vrcholem veletrhů se stalo udílení prestižních cen. O ceny se letos ucházelo více než 100 exponátů, což je rekordní počet v dějinách veletrhu. Jedním z laureátů Grand Prix mezinárodních zemědělských a lesnických veletrhů se stala firma Schnell Motor Česká republika za kogenerační jednotku s plynovou turbínou a elektrickou účinností 47%. Stojíme před vznětovým agregátem se zápalným paprskem, jehož výhodou je vyšší elektrická účinnost oproti ostatním kogeneračním jednotkám. Cenu, kterou jsme obdrželi v rámci tohoto veletrhu, je za plynovou turbínu, kterou vidíme tady. Díky této plynové turbíně využíváme odpadní teplo z výfuku a jsme schopni ze 40 kW termické energie transformovat 30 kW energie elektrické. Společnost Schnell Motor přináší na český a nyní i na slovenský trh osvědčenou kogenerační jednotku s elektrickou účinností 47%. Firma Schnell je na českém trhu od roku 2008 úspěšně zastoupena. Do dnešní doby jsme prodali okolo 100 agregátů z 6 válců většinou a nyní máme plány expandovat na Slovenskou republiku. Ziskem prestižního ocenění časopisu Energie 21 firma Schnell potvrdila svoji úspěšnou prezentaci na veletrhu Tech Agro 2012. Gratulujeme a přejeme mnoho úspěchů na českém a na slovenském trhu.